Bože, co děláš, kurva! Já vás opět vítám a zdravím u dalšího, tedy už třetího dílu z naší hry. Ze hry Vietcong. Doufám, že se vám bude líbit třetí díl. V minulém díle jsme tady zničili skladiště. No a teďka jdeme do vesnice Bahnar. Bahnar, ano. No a jsou tady mrtví a já jim šorknu náboje a mrknu se, jestli nemají něco u sebe, a teď se mi ztratil náš stopař. Tak zatím nevím, jaké jsou ohlasy na tuto hru. Každopádně můj názor je takovej, že samozřejmě grafika, to je šílený, ale vzhledem k tomu, z jakého je to roku, já upřímně nevím přesně, ale už je to hodně stará hra. Já osobně ji mám od střední školy, což je nějakých 7-8 let. No a musím říct, že je to docela dobrá hra, dobře propracovaná. A je vidět, že si vývojáři dali opravdu záležet. No a my pokračujeme. Povídám tedy tady proto, že teďka je to chviličku nudný, protože on se courá vždycky. Tak, hnitou řití ty hňupe. Proč ty střílíš hňupa? Jdeme. Tak, teďka myslím, máme jít tudy. Mě to baví do nich střílet, protože mají úplně masakrální hlášky. Kontakt! Tak, kontakt. Jo, a ty hňupy jsou zase někde v háji prostě. Tak. No, obvazy nikde nevidím. Chcípni, šmejde. Tak jo, tudy se nedostaneme, musíme jít tudy. A tam je myslím nějaký žebřík a tam se vyleze. Já už si to pořádně nepamatuju. Ale nepřítel se nám snaží zdrhnout, ale já mu nedám šanci. Jaká Kréta? Tady nejsi na Krétě. Hele. Nějaká tabulka? Zajímavý. To určitě. Ale Bůh ví, co to je za tabulku. Tak. Jdeme tudy. Já na ně kašlu, na tamty. Tady je ten žebřík. Já na tamty svý kolegy kašlu, protože kdybych na ně měl čekat, tak se nedočkám. Vietcong je tady načítání. Tak, makejte, makejte. Čas na vesnicu Kávy, hrot 1. Dosáhli jsme kontrolního bodu Bravo. Příjem. Hrot 1, tady 6. Máte kontakt s nepřítelem? Příjem. Hotel 6, tady hrot 1. Kontakt je negativní. Opakuju, negativní. Nepřítel se stáhl na sever. Příjem. Hrot 1, tady 6. Zkuste zjistit, kam zmizeli. Pokud se dostanete poblíž vesnice, pozor na civilisty. Příjem. Rozumím, šestko. Hrot 1, konec. Tak. OK, Nute. Zkusíme najít díru, do které se Charlie zahrabal. Pojď za mnou, trusí. Opatrně. No, ty nás veď. A kam jdou? Oni jdou na druhou stranu. Pojďte za náma. Dobře, chtěl jsem říct, že tady ta mise je dost zlouhavá. Už jedeme třetí díl a začínali jsme ji v prvním. Co se stalo? Zásobníka do kala. Charlie ztratil. Jo, aha. Takže to v cajku. Ztratil tady zásobník a jeho to zastaví, no to bych se zbláznil. Tak, já vím, že tady budou, ale už nevím kde a ani nevím v jakém množství. Jo, vzpomínám si, dojdeme do vesničky a tam bude taky útok, ale nic moc, bude to takový malinký. My čekáme na ostatní pohněte tou řiťou.
Já tam nemůžu vylézt, je to moc strmej kopec. Mrtvej civilista? Sakra, raněnej civil. Ne. Já ti nerozumím. No, tak kde je doktor? A co když ho střelím do nohy třeba? Tak mi to napíše mise neúspěšná. Už je tady doktor. Promiň, ale nerozumím ti. Potřebuju Nuta. Ten by ti mohl rozumět. Tak si ho zavoláme. Promiň, ale nerozumím ti. Potřebuju Nuta. Ten by ti mohl rozumět. Našel jsem raněnýho civila. Tady, pojďme. Ti po jejich stopách. Tak co, budeš nám něco povídat, ty hňupe? Seš. Deforte, dej mi velitele. Jasně, hotel 6, tady je hrot 1. Vietkong připravuje útok na vesnici Bahna. Žádám o vzdušnou podporu. Příjem. Hrot 1, tady 6. Vrtulník je na cestě. Buďte opatrní, příjem. 6, tady je hrot, rozumím. Pěkně jim zkazíme zábavu. Konec. Vrtulník je na cestě, takže by to mělo být v pohodě. Tak, jak jste slyšeli, bude útok na vesnici. A já si teďka nejsem jistý, kudy se jde. Vezmeme to třeba tady, tudy. Tady nic zajímavého není. Žádný Vietkong, nikde nikdo. 1, 2, 4. Tak jsem si zavolal, aby šli za mnou, ale jak to tak sleduju, tak jdu úplně blbě. Já opravdu netuším, kudy tady se chodí. Hop. Tady je ta vesnice, hurá. Byla kousíček a čeky tady hledá hodinu. Tak, pokecáme se šéfem. Potřebuji Newta, aby překládal. To povídal. Já jsem se tady bugnul nějakým způsobem, takže takže se musíme odsaď dostat, no a jdeme do útoku. Proč já nevím, jak se tady běhá, člověče. Kong, Kong. Ty jich cípnout. Madonna mia.
To je stejně zajímavé, on mě může střelit přes nějaký křoví, ale já ho nemůžu střelit vůbec. No, cíle mi se splněny, ale až když je po mně, člověče. Tak, už víme, kudy do vesnice. Tak jsem si zavolal všechny. No a jdeme zpátky do té vesničky. Tamhle už je. V dálce vidět. No a bude útok. Wow, tady začínám zívat. Asi čas spát, ale ne, já budu točit. To přežiju. Další Vietkong. Hergo těch tady bylo, ale co? Nic, nic. Nic, nic. To je náš vrtulník, to je blbost, ne? Tuhle lekci ty skurvený bastardi jen tak nezapomeň. Odleť z vesnice vrtulníkem. To by ten vrtulník musel taky přistat. Pojď sem. Tak, než nám přistane vrtulník, já se podívám, kolik nám ještě zbývá času. Ještě je to luxusní, ještě nějaká čtvrt hodinka, úplně v pohodě. Díly tedy mám v plánu točit nějaké půl hodinky, protože internet, rychlost internetu, to je opravdu žalostné. Tak, konečně mise splněna, trvalo nám to v podstatě hodinu, asi, zhruba, a není to sranda. Ha. Každopádně máme to splněné, což je v pohodě, letíme ve vyzbrojeném vrtulníku, takže by se nám nic nemělo stát a mise splněná. Wow. OK, jsme u nás v bunkru, tady máme zase poznámky. Mission debriefing asi. Jméno mise 3 kaniony 5. července 67 5.30 až 11.30. Takže do bunkru. Uvidíme, co se stane teď. Načítáme a budeme kde? Začneme misi nebo budeme v bunkru? Asi misi, ne nějakou. Co? Jo. Je noc. Krysy vylézejí do ulic. Pravidla jsou od toho, aby se směla porušit. Jedna píseň, no nic. Takže to vypadá, že se pár vesničanů s kmenem Bahnar brzy přidá do CID. Ty na nás zautočí. Dorazili jste tam akorát včas. Jo, jsem rád, že jsme je dokázali porazit. Překvapilo mě ale, jak moc čárlíků se tam džungli potuloval. To mě tak. Vypadá to, že chystají něco velkého. Myslel jsem si, že jsme jim zadky nakopali pořádně, když se posledně pokoušeli zaútočit tady na tábor. A taky jsme to dokázali. Rozkopali jsme jim prdel na kaši. Jo, ale vsadím se, že ze severu už přesunuli dost bojáků, aby ztráty vyrovnali. Vlastně by mě docela překvapilo, kdyby se nepokusili o další útok, zatraceně. Kurva, dostali se do nic. Asi se prohrávali. Tak. A jsme ve válce, přátelé, jak můžete vidět. Tady se nedostanu, OK, tak jdeme za naším, ne radistou, ale za kulomečíkem. Harnster. Jestli ty mě kreješ, tak já jsem Santa Claus z Ameriky. Cípněj, šmejde. Já kreju. Vietkong. Vietkong. Jak vidíte, tak je to docela akce.
Tak, to je on, ne, ten, co hovořil. Tak jdeme za ním, protože chceme mít nějakou akci a chceme vidět, odkud ty šmejdi lezou. Já vím, že tady pak budu přebíhat, protože budou líst úplně odevšad. Tak, pojďte, hoši. Tak, zavazuj. Já nechci nic říkat, ale nevidím nikoho teda. Světlo. A nikde nikdo. Tak co bude? Hele, já chci akci, jo. Točím video, tak jako se snažte trošku, co? Bude nějaká akce? Myslím, že vnitřní perimetr je čistý. Teď to musíme uklidit a zjistit, jak se sakra dostali dovnitř. Já si myslím, že si prokopali tunel někde do západního sektoru. Joe, vezmi si pár vojáků a prolezte to na jich. Knute, ty máš severní část. Steve, jdi do západního sektoru. Joe a Nut se k tobě připojí, jakmile projdou své vlastní sektory. Já zorganizuju skupinky na prozkoumání zbytku základny. Tak do toho, chlapi, jedu, jedu. Teďka nevím, kde je západ, jestli to je Ečko. Ne, myslím asi East, ne? West je jich a East je západ. Drž hubu, nebo ti ustřelím palici, jsem se tě lek. Blbče. Takže tady je to čisté. Tady taky. Tady je převrácený auto. Kansas, Saigon, Hanoi, Hong Kong. Přesto se nedostanu. No, to máš pravdu. Saky nedostaneš. Ty se nedostaneš nikam, ty jsi takovej inženýr. Ale nějakou akci by to opravdu že chtělo. No, tak co bude? Hej, tady je to všechno zablokovaný. To jako teda pak moc ta akce bej nemůže. Tenhle tady ale hustě padle, jako to jsem střelil já. No nic, jdeme se podívat sem, bo tady leží jeden mrtvý. Tady je branka v cajku. Jdeme na výst, nebo vest. Tamhle je jeden z našich lidí. Co tady? Padne rána nebo ne? Asi ne. No tak jdeme, no, zase nudný, že jo, protože mám takový pocit, že je nějaký bug tady, ale... To ty hňupe, střílej z toho, ne, útočej na tebe. Hvízdá to tady jak druhý světový, člověče. To je ženista, ten nosí náboje. Tak já nevím. Hornster. Nikam se tady nemůžu dostat, tak to vezmu tudy. Jo, on... No Madonna mia, viděli jste to? Zase další fail, já už začínám failit víc než hrát. Kontakt! Ježíš. Já střelím našeho, ne? Oni jsou si tak podobní. Až střelím ho tak, až ho předsedím přes plot. Všem jednotkám, tady šestka. Přesuňte se ke vstupu do západního sektoru. Lezou odtamtud. Čekám tam. Což je tedy tady.
No, doufám, že jsem to dobře teda. Ne, tady ženista tamhle mají údajně lézt. Myslím, že vnitřní perimetr je čistý. Přežiješ to musíme uklidit a zjistit, jak se sakra dostali dovnitř. Já si myslím, že si prokopali tunel někde do západního sektoru. Joe, vezmi si pár vojáků a prolezte to na jí. Nuté, ty máš severní část. Steve, jdi do západního sektoru. Joe a Nut se k tobě připojí, jakmile projdou své vlastní sektory. Já zorganizuju skupinky na proskoumání zbytku základny. Tak do toho, chlapi, jedu. Pozor, tam střílíš. Oni prdelí, potřebuju, aby mě někdo kryl. Máš to mít, jdeme. Tak dělej, odevři to, protože skáčeš tady jako blbec, protože já jsem to tady vyfejlil takovým způsobem. Nepřítel! Kontakt! Nemáš nějaký obvaz u sebe? Má, hele. Takže já se uzdravím. Tak. Obvaz, děkuji. Zase bouchačku. Tak a musíme najít teda tu díru, kde se vyhrabali. Defort. Newt. Tady nikde. Sektor čistá. Nepřítel akorát tady. Tady nikde nikdo není, ale už. Tak kde jsou? Musíme to vzít tudy, asi ne. Jo. Vypadá to, že prolezli tudy, ale pardon, ale díru nevidím. S váma taky pokecat nemůžu, kluci. Hele, ale teďka to začíná být nuda. Tak kudy se prokopali? Já jsem slepej nebo blbej, nebo já nevidím žádnou díru tady. C4. Jo, no, děkuju. Teďka jste mě tady bugli. Ještě, že je tady více cest. Přestaňte mě tady bugovat, jo, děkuju. A radši mi řekněte. Řeknu to Rosenfieldu. A tady. To je kulomečík. Radista. Šest to tady hodit. Našli jsme vstup do tunelu, kterým jsem vlezl. Durovnic, zacpat do C4. Příjem. Tady šestka, rozumím, Hawkinsi, ale buď sakra opatrný. Příjem. Šestko, rozumím. Konec. Tak jo, přátelé. Nás čeká cesta do špinavého tunelu. Hej,
tady máš, ale nevyhoď to ruku vysázet. Tak, jsme v tunelech a tady budou taky nepřátelé. Pěkně blbý místo na přestřelku. To máš pravdu. Tady budou nepřátelé, bude to docela dobrý, se mně zdá. A nakonec se dostanu úplně do jiné části hry. Jak vidíte, tak tohle z toho, jestli dlabali nějakýma lžícema čínskýma, tak, nebo vietnamskýma, tak to museli hrabat pěkně dlouho, teda tenhle tunel. Přepneme si výstřely na jednotlivé. Tak. No. A zase zdlouhavá cesta nás tady bude čekat. Já vím, že tady někde budou zase nepřátelé za chviličku. Ale budeme šetřit municí, proto jsem si to přepnul na buk, na ty jednotlivé výstřely. Wow. Tady dám tu C4. Jestli vystrčím hlavu, tak mě... Haha. Jak kouká. Pardon. To byl takový fail menší. Tak. Pěkně blbý místo na přestřelku. Takže nepřátelé tady nejsou, jo? Já vím, že budu ještě v jednom tunelu a tam právě to bude masakrální přestřelky prostě, oni tam budou mít jakoby místnosti, kde budou spát a tak. Já tam přijdu třeba, oni si tam budou chrápat prostě s bouchačkou v ruce. Masakr. No, počkejte si na to do dalších dílů určitě, protože to nebude rozhodně hned. Hned se tam nedostaneme. Akorát mě trošku štve, že je to zdlouhavá cesta. Já jsem se díval, kolik je hodin, abych věděl, kdy přestat natáčet, a já si myslím, že už jsme tak nějak u konce, takže já tam umístím tu C4, zdrhnu odsaď, co to půjde. Nevím teda, jestli se nám to podaří. Tady dám tu C4. Radši se vrátí. Tady bude za chviličku pěkný bordel. No, pěkný hic. Bohužel nemůžu si tady ani stoupnout, takže prostě musím jít takhle. Bude rachot, to bude rána. Taradam, taradam. Tunely. Jak oni věděli, kudy mají jako kopat? To by mě zajímalo, jsou takhle pod zemí, tak nemůžou tušit, kudy kopat, aby se prokopali právě k nám. Jo, už budeme na konci. Zatím se rána teda neozvala. No, tak jdeme. Tam je ten mrtvej Vietkong. Šmejde. Tak, pokračujeme v cestě. Tadyhle už je někde ten východ. Jo. C4 umístěná. Můžeš to odpálit, Bronsne. Hele. Mise splněná. OK, přátelé, tímhle s tím bych ukončil tento díl. Uvidíme, co teď, jestli budou povídat nebo ne. Nebo budeme v bunkru třeba? Jsme v bunkru. Tábor Nujpek, 15. září 67, čas 23 hodin až 3 hodiny ráno, půlnoční překvapení. Přátelé, já vám děkuju, že jste se na to podívali, like, komentář, odběr, však to znáte. Doufám, že se uvidíme u dalšího dílu, doufám, že vás tato série Let's Playu baví, a zatím se mějte, čauko.